Pak přišel 12. leden 1840. Ten den jsme bojovali u Kryty Banoš. I těhotná Anita. Snažil jsem se jí být na blízku, abych jí mohl v případě nebezpečí ochránit. Svůj úkol jsem však splnil špatně. Anitu zajali a spouzející se jí odvlekli do nepřátelského tábora. Tam jí řekli, že kapitán je mrtev. Anita jim však neuvěřila. Chodila sem a tam. Hleděla do tváří svých padlých druhů, se kterými ještě včera seděla u ohně, ale i do tváří vojáků, kteří je zabili. A ty, jež leželi tváří k zemi, obracela a s úlevou vždy poodešla k dalšímu tělu, aby se i tam ujistila, že to není její milovaný muž. Vojáci, kteří ji měli hlídat, se na tu chvíli zastavili, aby si ubalili cigaretu. Vždyť, jak by mohla uprchnout těhotná žena uprostřed otevřené pláně? Já nevěřím na náhodu. Stejně jako nevěřím, že Bůh pomůže tomu, kdo se sám nesnaží si pomoci. Takže věřím, že toho koně, který se potuloval po bojišti, jí poslal Bůh a udělal to, protože věděl, že ona tuto šanci nepromarní. Vojáci si právě připalovali cigaretu, když se vyšvihla na koně a uháněla vpřed. Cigareta pečlivě ubalená z tabáku, který si šetřili 14 dní, letěla na zem. Vojáci spustili křik a z tábora ihned vyrazil oddíl pro následovatelů. Anita procválala plání, vrazila do přítmí lesa, kde hledala záchranu. Ale její kůň nebyl dobrý běžec a když jí donesl až na břeh řeky, zvrtla se mu noha, upadl a Anita s ním. Okamžitě se však zvedla, běžela k řece, skočila do ní a voda se za ní zavřela. Hladinu zčeřilo jen pár kulek, které za ní její pronásledovatelé vyslali spíše ze vzteku, než proto, že by věřili, že jí zabijí. Byli si totiž jisti, že už mrtvá je. Nikoho nenapadlo, že by se v období deštu našel někdo, kdo by dokázal rozvodněnou řeku přeplavat. Tak zastřelili aspoň toho jejího koně, snad pro tu nedokouřenou cigaretu.